20 let tady toho orálu. Ve čtvrtek, to je zajímavý. My jsme každopádně rádi, že jste si na nás ve čtvrtek udělali čas. Jste skvělí, že jste přišli. Díky moc! Je to sem sice dálka teda, ale stálo to za to. Zatím je to dobrý! A já mám to, co jsem chtěl.